A já jsem Maki a vítejte na dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady budeme dělat dorty. Pokud nevíte, my jsme to už hráli k Vendovi, je to nějakou dobu nebo pár týdnů, budu říkat. A strašně nás to bavilo. A teďka Venda hrál sám jednu hru a trošku furt nechápeme to, když jste na závěr a jako už se tam botuje a tak, kdo má nejhezčí dort, protože tady děláte dorty. Je to něco jako Dance to Impress, ale akorát neděláme oblečení, ale děláme dorty, což je celkem cool. A nechápeme to, jak stále se nám povede, že jsme jako v topce, protože Venda vyhrál a co si budem, měl hezkej, ale myslím si, ale ne, že tam byl i hezčí. Takže by nás strašně zajímalo, jak to jako funguje, protože jestli znova budeme jako v topu, tak to už je jako švindl. A každý to vidí úplně jinak. To mě tak jako napadá. A jo. Téma. Skořicová rolka, key lime, nevím co je, strawberry, shortcake, dáme shortcake, ten se mi líbí, jakože ten jahodovej. To já vůbec nemám, je tam úplně něco jiného. Aha, co jsi tam měla ty? Já mám nějakou Daisy Daily. Počkej, chceš mi říct, že každý si vybere svoje vlastní téma teda? To pak nedává smysl, ale... Aha, jo, já si myslím, že jsme jenom tři. Dobrý, no. Dobré, tak no... Super, já mám téma, že strawberry shortcake, jakože malej dort a já mám samý vysoký tady, chápeš to? Já mám dejst. Tak to je dost divný, ne? Jak to, že každý máme jinak, no i nic. Na začátek jsme si tady vybrali, jaký jsme mohli mít dort a teďka jsem si vybrala teda jenom jednopatrovej, nechci se s tím starat. A teďka už tady jako můžete si vybírat, co chcete. Je tady hodně věcí jako samozřejmě, které musíte jako objevit, ale zároveň je tady hodně věcí, které můžete, čumte na to, prostě jako vytvářet, dodělávat, předělávat a je to strašně zajímavý, že jakoby je tam ta možnost, jo? Je to strašně zajímavý, absolutně teda nevím, ale jako do jaký barvy to budu dělat. No, jaký máš teda téma? No, Daisy Delic. Daisy, počkej, Daisy, to je bílá, ty kopretina, že jo? Tak no, můžeš mít takže do té barvy. Tak uděláme to teda do té barvy a já to tady budu, mám teda jako něco jako lekní, jo, tady danou barvu, ale teďka jak mám udělat to, že chci bílou, jo takhle. A můžete tady si hrát prostě úplně se vším, co máte v prostředí, což je strašně cool, sice to zabere strašně moc času, ale zároveň máte na to hodně času, kdy právě se to dá zvládnout. Tady nevím, co obarvuju, jo tady ty, tak dáme tohle. Nevím, co obarvuju. A tak jo, takže... Nevím, za mě je to strašně zajímavý, že si s tím strašně moc můžete jako vyhrát. Jako jo, a zvlášť pro tebe je to dobrý, jako když to máš jako takovou tu praxi, že jo? Jako, ano i ne, ale teďka si říkám, já bych to dala asi do lehce modrý, kvůli tomu, že je to jako kopretina, já nevím proč. Sice kopretina je jakoby bílá, se žlutým, že jo, vnitřkem, teďka už jsou odkvetlý, ale líbí se mi jako styl až jako do modrý, že to je jako lehonký, nevím, mám takový prostě pocit z toho. Já teda vůbec nevím, jako co teda budu dávat nějakou barvu teda toho dortu, se snažím něco vymyslet, aby to s tím nesplývalo zase úplně, no ale dobrý, to asi chápu. Fajn. To se vůbec jako nedivím. Asi jsem něco jako vymyslel. Aha. Ty a tohle je pěkný. Jo, tak to chci. Dobrý. No. A přesně pak z toho máte hroznou radost, když něco děláte takhle. Jo, neřekl bych, že i já budu jako to takhle úplně hrotit, jakože jak to má vypadat a všechno. No jasný. Já prostě nejsem nějak jako takhle tohodle typu zručnej, když to blbě řeknu. Úplně kulový, víš jako. Ale zatím se ti to, jak to říct, vede. Já už mám všechno, nebo se mi to zdá. Já už mám všechno minutu 50. Ono je možný, že to totiž, když to dokončí jeden, tak je konec. Jakože už jenom je odpočet nějaký, protože zatím to tak teda jako vypadá, protože si všimni, už je minuta 40, jo, takže Maki, bej tebou přidám, trošičku pospíším, jo. Okay. Tak, keramický, díkra, to se mi odemklo minule. Keramický, ano, odemykáte si prostě postupem času úplně všechno, protože získáváte coiny a zároveň takový džemy a tak. Super. Hele, nechávám to jakože jednoduchý a tak, ale furt mě zaraží, že teda většina lidí teda mají jiný jakoby prostě to téma, což je strašně divný. Je to zvláštní, jo, jako nečekal bych, že zrovna jako
to tam takhle bude udělaný, že každý má potom úplně jiný téma. Jo, no. Je to strašně divný. Máte tady strašně zajímavý lobíčko, když jakoby se nudíte, tak můžete tady chodit. Dokonce je tady nad námáš úplně, ježišmara, oby. Já jsem se jenom tady nahlídla, ale tady oby až nahoru. Nevím, co můžete získat, jako teoreticky máme minutu, tak to můžeme zkusit. Zase tak asi těžký to nebude teda, doufám v tom. A vlastně jdete jenom po věcí, co je sladké. Dokonce tady i bueno. Vendo, dala bych si světlé bueno. Dobře. A 46 sekund, to ještě zkouším, ještě furt tam dávám nějaký jako serepetičky. Snažím se. Dobře, dobře. Minule jsme na to měli štěstí, že jsme po každý vyhráli, takže jsem zvědavá teďka, ale teďka prostě, nevím, zaráží mě furt prostě to téma, že jsme měli oba dva každý úplně jiný, takže jsem zvědavá, jak se to bude teda dělat. A nebo jestli to je třeba rozdělený půl na půl? Ale já nevím. Prostě nevím. Nevím, jo, je to až prostě jako trošku jako zvláštní. Tohle se mi celkem líbí. Tak vy teda dostanete peníze a džemy. Když doskáčeš to oby, nebylo těžký, tak dostanete coiny a džemy. Tak to je celkem dobrý, cool. Když máte jako čas a je tam 150 coinů, což je jako fajn, protože vlastně další nějaký nový věci stojí až 2000, což je celkem dost. A za výhru upřímně teďka nevím, kolik dostáváte, ale i vyplatí se, když se nudíte. Já byl poslední, tak to máte říct rovnou, ne? Jak to máme většin, že jsi poslední? Já nevím, ale dodělal jsem to, dal jsem submit a automaticky se to spustilo. Nicméně jsem zvědavý, co do něj řekneš. Hlavně jestli ho i najdeš. Poznat. Minule jsem to Vendovi poznala po každý, takže jsem no, zvědala. Počkej, jsem tam? Jo, jsem tam, dobrý. Já všichni jak už mají otevřený ty různý kytičky jako dekorace, já to nemám, takže jsem nemohla. Jo, ale jo, hele, téma je stejné. Téma máme všichni stejný, koukám. Zajímavý. Cože jsi říkal, že máš? No, neříkal jsem ti ještě, jaký mám. Co mám? Který co se myslíš? Vám líbí? Mně se líbí v celku tenhle ten malej. A mně se líbí v celku ty zelený, jak jsou. Já nevidím zelenou. Počkej, no uvidíme. Teďko budem hodnotit znova. Takže, teď být tenhle. Tenhle ten. To je ten jednopatrovej, ten tvůj malej. Jo, ten modrej, no. Modrej. No. Jak modrej? No já ho mám modrej. Počkej, neříkejte mi, jestli jsme tam rozdělení na dva týmy. Jak vypadá tvůj dort? Žádný... Já... Počkej, jsem tam vůbec jakou má barvu? Jsem tam. Jakou má barvu tvůj dort? Bílej na černým potázku. Ne, tak to tady nemám, takže my jsme rozdělili na dvě party. No? Jo, já tady mám fakt prostě ty dorty s kopretinama, nebo jako do letního takovýho s kytičkama. Vážně jsem zase jako v topu, přitom to nemám tak hezký, jako oni, že tam mají ty kytičky. Ty mi jako chceš říct, že podle toho, co si zvolíš za téma, tak podle toho tam máš třeba boty a takhle? Možný to je, takže je dost pravděpodobný, že každý vyhrává. Já jsem nevyhrál, Ondrášovka Vince. Já jsem vyhrála. Dobře, vyhrál týpek jinej, jsem druhej. Tak já teda to teda nerozumím. Teďka a přičemž tebe? Jsem teďko měl u toho dortu nějakýho. Jo, já tebe teďka jsem měla u žlutýho dortu. U bílýho se žlutýma kytkama se žlutým toppingem. Tak to je divný. A tam ty dorty, ten s tím tvým nějakým černým potláckem, tak jsem absolutně neviděla. To je fakt divný. Vidíš, já ho mám tady, vidíš ho tady? No, já mám tady úplně jiný taky zase. To je, co to je? Ty fakt, tak teďka je to pro mě hrozná záhada. No. To je strašně zvláštní teda jako. Je strašně zvláštní, takže tím pádem jako budeme se snažit vždycky dávat s Vendou stejný téma, ale momentálně jsme ho tam neměli stejný, takže jsme se tady mohli dát spolu. Jo, určitě. Zajímavé. Jinak je tady 6 lidí. Já teďka jsem zkoukala, tak mě zajímá jako co to bude teda dál. Jo a ukáže se ti ten invite někde nebo ne? Nevím, teďka jsem tam nic neukázala nebo jsem nekoukala v tu chvíli. Jo, celou dobu klikám na invite pro tebe a nic prostě tu není. Tak já nevím. Okej, tak jaký téma? Mám Red Velvet, Monochrome a Glistening Sky. Jedno z toho tam nemám. Dobře, já si dávám Red Velvet. Dej dám. Ale ten tam nebudu mít, oni chtějí to Monochrome. Co je kurva Monochrome? Red Velvet je celý červený s bílým tím krémem a tak jo. S ozdobama. Ale... Já mám téma, že Cookies and Cream. Okej, co to je za téma? Jinak... Ty dorty, ty velikosti si nemusíš dávat. Dole vpravo máš reroll, že si je můžeš dvakrát jakoby vyměnit, budeš mít jiný tvary. Okay. Takže si ještě tak můžeš vybrat jiný. Okej, okay. Já si jdu spíš, jak to říct, vygooglit, co to je vůbec za to téma. Jakže se ještě jmenuje? Píše se to Glistening Sky. To bude něco asi s nebem, jo, ale nevím, co je to no, glistening. No, podle mě jako nějaký jako třpitivý nebe, něco takový, jo. Okej. Okay. Dobře, tak to uděláme třpitivý nebe. Udělej třpitivé nebe. Třpitivé nebe, jak byste pochopil, že je třpitivé nebe? To je jako... Vůbec nevím. Co?
No já mám téma, že cookies and cream, ale já tady nemám prostě jako žádný ten krém, já nevím, co mám jako vybrat, aby to bylo do té barvy prostě. To je úplně na hlavu. Co bys? Cookies, cream, strawberry, almond. Dám barvu. To by to vždycky mohlo vycházet. Dáme hvězdičky, měsíčky. A co by se vám líbilo víc? Tohleto. Nebo tohleto. Ha. Nepovím ti. Baborať. Nevím. A možná dáme... Baborať. A dáme tohleto, jo, jako měsíček, jo, že už to jako tma, nebo jako večer, chápeme se. Kouličky dáme do žlutý, jako do takový až zlatý bychom dali. To pod tím bychom dali hezky do krásně modrý tmavě, jakože temno. A měsíček dáme do bílý. Zajímavá kombinace. Nevím, to téma je takový trošku zvláštní, teda ti řeknu. No, tak, jako taky takový, jako si říkám, nevím. Kukisky to rozhodně ne. Dávám tam na to donuty. Taky ne, klasický, no asi u toho zůstaneme, no. Dal jsem tam donuty. Dal jsi tam donuty? Ano, tak a topr ještě nahoru. Tam bych mohl dát něco vanilkovýho s cookieskama tady. Mám tady něco, ježišmat, gigantický, no to ne. Vůbec, jako. Čokoládovýho, tam by tady se něco mohlo nacházet, něco cookieskovýho. Asi jako, jo. Tak ale tohle by teoreticky šlo a je to jako, že má tam i svíčku. Jo. Pokud. A já jsem ready, takže dávám. Cože? Submit. No. Co je? Já teprve nemám ani ještě první patro. Já už jsem ready a už máš jenom minutu a 40 sekund. Tak to je v prdeli, Václave, proč to dávám? Ale já už tady já tady už mám další dva lidi, takže jako já nejsem jediný. Ježišmarja, teďka jdu dát druhý patro, proč jsou tak rychlí? Maky, přidej. Ticho, už. Dobře, no. To nebude, chápeš, to už pak nebude jako rychlejší. Já bych to asi zase jako nepřiplácavala, takže bych to asi nechala jako takhle čistý. Já nevím, já nemám občas jako ráda, když lidi dělají strašně připlácaný dorty. Ale minuta a půl, tak budeme ještě čekat. Takže si trošku jako počkáme, no, co se dá dělat, jo, ale to nevadí, no. A trošku mě mrzí, že už tady jako občas nevidíte ty dorty někde naskladaný, že už byste se jako na to mohli koukat třeba. Jo, nebo prostě tak... jakože rovnou, no, ale bohužel. Tak, je to tu, Maky. Já mám ještě minutu. Cože? Aha, já už mám poutování. To je vůbec, každý prostě má to jiný téma. To je fakt divný. Dobře, no, já budu hodnotit už. Jsou tady docela jako ale hezký dortíky teda, jo, ale přijde mi, že tady mám nějaký jako profesionály teda. Tak to mě teďka strašně štve, ty vogo. Proč, jako, aspoň jsme na to přišli. No. Ale je to takový napřed, že fakt jako, proč teda jsme na stejném serveru, chceme hrát spolu, ale vlastně ve výsledku nehrajeme spolu. Nemáme žádný ty společný téma tam, no to je pé. No, to je kvůli tomu, že jo, tak jako... Hele, dostal jsem se aspoň do dalšího kola. O, tak super. O, tak Tvendo, tak tady mají moc hezký teda. O můj bože, tak tenhle ten je moc hezký vlevo. A i ten vpravo. Kurde. Já jsem se nedostal dál. Já jsem teda tady, ale tenhle ten to má dost podobný, jako to mám já. A pak dávám tenhle ten. Benda se teda dál nedostal, můžu voltovat ještě jednoho, ale tohle se mi upřímně moc nelíbí. A votuju tohle, když už. Tak to je škoda, Vendo. Tak teďka uvidíme, jestli já se dostanu dál. Vendo, já jsem se tam nedostala vůbec. Cože? Já jsem hned vypadla hned. Tak to už nevotuju. Proč bych měla votovat, že jo? Už tam nejsem, tak mě to nezajímá. No taky to ukončím, že jo? Jsem pěkně našpaná. No nic nevadí. My se uvidíme příště. Mějte se hezky a čus. Čus.